Dobrý večer, vážení přátelé. Máme tady změnu. Dnešním hostem studia Beta je známý, populární, u vás oblíbený Josef Skála. Pepo, vítej a zdravím tě. Potom řeknu proč. Já velice děkuji za pozvání. Zdravím srdečně tebe i skvělé publikum Svobodného rádia. Tak této změně došlo, protože se dějí v Kazachstánu strašlivé věci. Je tam spousta mrtvých a pan Petr Žantovský, se kterým jsem měl mít dneska povídání z bilancování roku 2021, tak jsme se dohodli, že vystoupí u nás později, tedy 19. ledna. On s tím souhlasí, docela mu to vyhovuje. A já se děkuji Josefu Skálovi, že tak narychlo kvůli té aktuální situaci mě vyšel vstříc a přišel k nám do rozhlasu. Takže ještě jednou díky, Josefe, a přeji dobrý večer. Hezký večer i tobě a pozvání jsem přijal velmi rád. S dodatkem, že přirozeně ta kauza je živá, informací není nadbytek, některé si navzájem tak trošku i odporují a jakési konečné kategorické soudy dneska vynášet nemůžeme. Ale rozumím tomu, že publikum Svobodného rádia je velmi žhavé po informacích, které už k dispozici jsou a připustme ji po určitých analytických úvahách. V míře, v níž to bude v mých silách, se toho rád ujmu. Tak v první řadě, co říkáš na to, že oni mají v rámci toho SNS, tedy Sdružení nezávislých států, tak mají i Kazachstán s Ruskou federací a s dalšími státy mají smlouvu o pomoci. Tak nejdřív bych řekl, ono to vypuklo všechno kvůli tomu, že se jim tam zdražily energie, LPG a tak dále. Je to neúnosné pro ně. Tam samozřejmě vyšli lidi do ulic, ale stejně tak to začalo v roce 2014, jestli se nepletu, na Kyjevském Majdanu. A do toho se zapojili různé elementy, které jsou placené ze západu, co si budeme povídat. Objevily se tam zbraně. A protože Kazachstán má obyvatelstvo také hodně muslimské, tak už se tam objevily několik případů u bezpečnostních složek Kazachstánu uřezané hlavy. Takže to už přerostlo opravdu v občanskou válku. Tak jak to vnímáš ty, tu situaci v tom Kazachstánu? Ty si, Vladimíre, nastolil několik velice podstatných momentů. Projdeme se po nich by case, prostě per partes, protože každý z nich je nějakým způsobem významný. Začněme tou organizací smlouvy o kolektivní bezpečnosti, která má v tuto chvíli, jestli se nemýlím, 6 členů, měla jich 8, kdysi ještě v podobě té taškenské smlouvy, která byla z roku 92. Tato je z roku, jestli se nemýlím, 2002. Kromě Ruska a Kazachstánu do ní spadají Kyrgyzstán, Arménie, Tadžikistán a Turkmenistán. Býval tam i Bělorusko, pardon. Ano. A býval tam i Uzbekistán, ale ten se v poslední době nějak stáhnul. Ano, trhnul. Je to, ona má i určité orgány kolektivního velení, je-li potřeba. A tento mechanismus byl uveden, aktivizován úměrně tomu, co si říkal, že v tuto chvíli v Kazachstánu už zdaleka nejde jen o protesty, které byť by třeba byly někdy i velmi emocionální a násilné, byla by to čistě vnitrostátní záležitost, řešitelná nějakými standardními postupy, jak mocenskými, tak politickými. Ale v tuto chvíli prokazatelně se do toho dění vměšují zahraniční mocnosti, všelijaké neziskové rádoby prostě struktury, pěstují si svoje lídry podobně, jak to bylo v případě Ukrajiny i jiných takzvaných barevných revolucí. Možná i někteří posluchači stačili zaznamenat, že tím hlavním rádoby hrdinou toho celého dění je muž, který se jmenuje Muchtar Ablyazov. Je to bývalý ministr
kazachstánské vlády, který byl šéf nějakého ekonomického rezortu, přesně si nepamatuju jakého. On byl odsouzen za nějaké masivní defraudace na 6 let vězení už před lety, ale na nátlak zahraničních všelijakých lidskoprávních a jiných struktur byl propuštěn asi po roce, odstěhoval se na západ, žil někde v Paříži hlavně, no a teď sídlí v Kyjevě, kde jinde, a odtud jak si diriguje ty svoje chlapce, kteří vedou teroristické jaksi kousky na území Kazachstánu. Tolik možná k této stránce věci. Já mám před sebou i dnešní vyjádření Ministerstva zahraničních věcí Ruské federace k vyslání ruských výsadkářů některých dalších jednotek do Kazachstánu. Podobná prohlášení učinila Běloruské ministerstvo zahraničí, velmi konstruktivně se vyjádřil i arménský prezident Pašiňan, což je docela jaksi příznivý moment, protože v nedávné minulosti ten střet mezi Arménií a Azerbajdžánem v Arménii jaksi měl velice nedobré i souvislosti právě ve vazbě na tohoto politika a tak dále. No a v tom rozhodnutí, které bylo učiněno v souladu s článkem 4 smlouvy o kolektivní bezpečnosti, a to už té dokonce z května 1992, to je takzvané taškentské smlouvy, se říká, že tady má právo napadený stát žádat o pomoc své ostatní účastníky té smlouvy nebo signatáře té smlouvy, a Ministerstvo zahraničí Ruské federace říká, že nedávné události ve spřátelné zemi vnímáme jako pokus inspirovaný zvenčí podkopat bezpečnost a integritu státu silou za použití vycvičených a organizovaných ozbrojených formací. Ruská federace bude pokračovat v úzkých konzultacích s kazašskou stranou a dalšími spojenci v organizaci smlouvy o kolektivní bezpečnosti s cílem analyzovat a v případě potřeby vyvinout další účinné kroky, především k usnadnění vedení protiteroristické operace ze strany donucovacích orgánů Kazachstánu, zajistit bezpečnost všech civilistů této země bez výjimky, jakož i životně důležitá zařízení kritické infrastruktury, jejich odblokování a navrácení pod kontrolu kazašských úřadů. Máme zájem na brzké obnově normálního života v republice. Ještě krátce, než přejdeme k dalšímu, mě trošku překvapilo v dobrém snad i, jak se k tomu vyjadřují vláda Spojených států některých dalších západních zemí, které zatím jaksi ekvidistančně vyzývají k ukončení násilí obě strany toho konfliktu. Těžko očekávat od Spojených států, že budou kritizovat jenom prostě ty, kdo vedou útoky na prezidentský palác a radnici v hlavním městě, ale fakt, že jaksi vyzývají k ukončení násilných akcí i ty takzvané povstalce, připustme, by mohl být určitým, nechci říct zárukou, ale určitým příznivým prvkem prostě pro budoucí vývoj. Tak já tomu moc nevěřím, protože si pamatuju moc dobře, že při kyjevském Majdanu to říkali taky, a potom Viktorii Nulendové, která tehdy byla státní tajemnicí, tak uniklo v nějakém neseženém okamžiku, že je stál ten Majdan 5 miliard dolarů. Ano, tak jestli mohu navázat na tohle, Vladimíre, no, uvedu tady několik údajů, které byly pro mě i šokující. V Kazachstánu, zemi, která sice má obrovské území, téměř 3 miliony čtverečních kilometrů a nějakých asi 19 milionů obyvatel, působí 22 tisíc neziskových organizací. Neskutečně. 22 tisíc. Z toho 200 je vysloveně strkající hripák do politiky a financovaných ze zahraničí. Ze 75% ty finance přicházejí ze Spojených států. Není tam jediná nezisková organizace, která by zastupovala Ruskou federaci. Klasika. Jo? Nikdo si nedal práci to nějakým způsobem vyvažovat, což bych bral jako velkou lekci do budoucna. No a zahraničních neziskových fondů typu Sorošová a podobně v zemi působí 77. Čili tam je to prošpikováno doslova touto infrastrukturou cizího nátlaku, cizí diverze a tak dále. Pokud ještě si mohu o tu inflaci a tyto momenty.
V Kazachstánu zhruba 90% lidí jezdí na to LPG, na ten stlačený nebo tekutý plyn. A jeho cena se zvedla na dvojnásobek na prahu roku a zvedla se proto, že režim přešel, no, předal jaksi rozhodování o ceně energetických pohonných hmot místní komoditní burze. A tam okamžitě spekulanti tu cenu vytočili na dvojnásobek. Je to pozoruhodné varování ve vazbě na Českou republiku, kdy třeba se k tomu dostaneme, pak velmi levně produkovaná, efektivně produkovaná česká elektřina se prodává do, na lipskou burzu za cenu, kterou nikdo nezná, ani poslanci se ji nesmějí dozvědět, a pak ji nakupují distributoři elektřiny z té lipské burzy, kde, kde v tom hraje taky velkou roli spekulace, a ne jenom, ale i ten německý Green Deal a tak dále, zpátky do České republiky a odnášejí to naši spotřebitelé i česká ekonomika. V Kazachstánu je to o to jaksi trapnější, že tato země je, jak známo, sama zdrojem ropy a zemního plynu. A jestliže tam jsou lidé trestáni prostě dvojnásobným snížením, zvýšením ceny kvůli nějakým parazitům burzovním, no tak to je napováženou. Inflace tam dosáhla už předtím značných rozměrů. Pohonné hmoty už loni vzrostly asi o čtvrtinu, jejich cena. A potraviny, mám tu dokonce přehled docela detailní, v průměru o 12% meziročně, ale zelenina, včetně brambor, o 26%, maso o 11%, máslo o 57%, cukr o 33% a tak dále. Inflaci se v Kazachstánu říká velmi trefně, sice, že to je daň chudých. Mně se to velmi zalíbilo. Takže tak nějak to je. Mluvím už dlouho, možná se ptají, Vladimíre. Tak v podstatě tam se jedná o to, že on, ta Tokajová vláda, tak ona skončila, teda zrušila nařízení vlády toho Nursultan Nazarbájev. Tak, tohodle toho, který zastropoval ceny právě těchto, těchto komodit. A oni to zrušili, od nového roku to právě přišlo pod tu burzu a raketově to vylítlo na dvojnásobek a tam se píše na celá 2,3 násobek, takže víc než dvojnásobek. Ano, ano. To byl ten prvotní ten důvod a podnět k tomu. Ale teďka hlavně, co mě zaujalo, že tam se objevily ozbrojené skupiny, které v podstatě napadali ty bezpečnostní policejní složky, zabíjeli je, brali jim zbraně a ozbrojovali se. Takže dneska, když už tam teď jsou ty spojenecké vojenské oddíly, tak se vydalo prohlášení, že všichni, kdo a musí tam těch zbraní být hodně, všichni, kdo neodevzdají na požádání zbraně, budou zastřeleni, nebo zabiti, tam bylo napsáno, zabiti. To znamená, že tam už se nejednalo, a to je moje otázka na tebe, Pepo, tam se nejednalo o protesty proti zdražování, ale ty přerostly právě díky těm neziskovkám a Serešovým fondům a podobné, protože ty Sereš tam má taky svoje fondy. Halo. Tak pokusu o státní převrat. Nesporně je to pokus o Majdan, my jsme ji tak nazvali ten dnešní pořád, je to kopie Majdanu. Já jsem se zájmem sledoval argumenty některých nezávislých ukrajinských specialistů, například muže, který se jmenuje Pogrebnický, velice moudrý člověk, šéf jednoho takového analytického střediska. Jak přežívá na Ukrajině, nevím, ale myslím i politicky, ale nějak se mu to daří. A on si povšiml, že je to jak přes kopírák s tím Majdanem. Jo? Včetně i takových detailů, jako že napřed vystrčit holky, dopředu mladé holky nevinné, že jo, s kytičkama, vyvolat konflikt, aby tam nakonec padla facka nebo nějaká dokonce tekla krev, kde jsou mladé ženy, prostě to vyvolává samozřejmě okamžitě emoce, ale i cvičené struktury, které dosahují dezerce určité části těch pořádkových a jiných bezpečnostních složek, k čemuž také prostě v Kazachstánu došlo. Mrtvých na straně ochránců pořádku a zákona a ústavy
podle posledních informací je minimálně 18 zraněných stovky. Ano. Je pravda, že na druhé straně má snad jít o tucty obětí na životech, byť ty formulace Al Jazeera a dalších zdrojů, které tam mají svoje lidi, jsou takové jaksi dokulata, citují v jakási prohlášení, že útočníci byli eliminováni, ale zda to znamenalo prostě, že byli skutečně zastřeleni nebo zabiti, to z toho ne zcela plyne. Dovedu si představit, že i ano. Je nesporné, že tam dochází i k vysloveně pouliční válce mezi těmi teroristickými bojůvkami, které jsi zmiňoval, dovezenými z části i ze zahraničí, možná i z větší části, a jaksi regulérními mocenskými složkami Kazachstánu, která ty boje jsou údajně velmi kruté a podařilo se těm rádoby povstalcům se zmocnit i celé řady, řekl bych, státních aktiv, když to tak řeknu jedním slovem, údajně se jim podařilo uloupit i nějaké letouny. Tak nevím, jestli na to mají i piloty. Pokud by to mělo dojít takhle daleko, tak to skutečně by byl konflikt mimořádně asi drsný a krutý. No ale celý ten konflikt má i některé rozměry, které nemá smyslu jak si zamlčovat, protože jsou velmi poučné i pro budoucnost jinde. V Kazachstánu vládl 30 let, nebo jak dlouho, Nursultan Nazarbájev, to je bývalý první tajemník komunistické strany Kazachstánu, když byla součástí KSSS. Zajímavé na tom je, že když Jelcin a Kravčuk a Šuškevič trhali na kusy Sovětský svaz, tak Nazarbájev nepatřil údajně mezi ty, kteří se nějak k tomu do toho hrnuli a přistoupil na tu teprve ve chvíli, když bylo v podstatě rozhodnuto. Nicméně vytvořil v Kazachstánu systém politický, který je takového hodně asijského typu, jako velký kultík osobnosti. Ti demonstranti teď svrhávají nějaké jeho sochy v provinčních městech. Jestli si nechá někdo stavět sochy už za svého života, prostě tak to, já proto nemám pochopení. On nevyhrál žádnou velkou vlasteneckou válku. On není hrdina tohoto typu, čili jako, proto nebyl žádný objektivní důvod. A v Kazachstánu vře také jakási skrytá válka mezi jednotlivými rodovými klany. To většinou zůstává na memoplanům, kde si skryto v zákulisí, ale například i vztah mezi Nursultanem Nazarbájevem a jeho rodinou, která jeho dcera údajně je majitelkou prostě podniku a majetku za miliardy dolarů, a tím nynějším prezidentem Tokajevem též není bez tření. A některé, nevím, jestli to je škodolibost, nebo jestli je to pravda, zdroje dokonce si všímají toho, že když Tokajev pod tlakem těch protestů odvolal vládu, tak musel odvolat i Nursultana Nazarbájeva z pozice šéfa Bezpečnostní rady státu a v podstatě z té dramatické situace využívá i k tomu, aby opevnil svoje pozice v těch mocenských i jiných státních složkách, protože zatím vládl, řekl bych, z velké části i rukama lidí, které tam dosadil samotný prostě Nazarbájev. Zaslechal jsem i zajímavé postřehy, já myslím si, že jsou míří k věci, jednoho ruského komentátora, který je důvěrně obeznámen se situací v Kazachstánu, říká, že mu je zvláštní, že jaksi, když tam působilo tolik všelijakých neziskových struktur a na tykadel zahraničních mocností všeho druhu, co dělali zvláštní služby Kazachstánu? Jak to, co, jako věděli o tom, nebo co se připravuje, nebo to nevěděli? Pokud to nevěděli, tak jsou k ničemu. Pokud to věděli a nic nedělali, tak jsou také k ničemu. Což jako lze jedině prostě podepsat. A nebo kolaborují. A tak, a to je třetí otázka. Zda se i tam nepodařilo si vytvořit pátou kolonu prostě uvnitř těchto struktur, která teď jaksi o sobě dává vědět. A druhý námět, který bych také podepsal. Kazašská, má se říkat kazachstánská, protože Kazaši to je etnikum, Kazachstán je stát.
v podstatě ten politický systém, to je státní moc, jakési politické partaje, které v podstatě jsou přisáty na tu moc, nebo jsou jejím jádrem, ale veřejnost široká jakoby neměla své reprezentanty, kteří by s těmi státními úřady vedli nějaký smysluplný dialog včas. Takže teď, když k těm protestům došlo, tak ta státní moc vlastně neví, s kým by jednala o tom, jak se dohodnout na nějakém rozumném řešení, protože takové struktury v podstatě údajně v té zemi ani jaksi nejsou k dispozici, což je další myslím, veliká lekce do budoucna. Je tam jeden moment, než to zapomenu, omlouvám se, že trošku chaoticky se vyjadřuji. Některé zdroje uvádějí i podíl českých zvláštních služeb. Jestli je tomu tak, myslím si, že by nebylo od věci, kdyby se poslanci, například za SPD, no asi kdo jiný, zeptali premiéra a ministra vnitra a dalších prostě členů vlády, zda mohou odpřisáhnout, že zvláštní služby České republiky nestrkají nos i do takovýchto prostě krvavých teroristických státních pokusů o teroristický státní převrat. Pokud ano, já si myslím, že z toho by plynuly velice zásadní závěry. Tak oni by se nepřiznali, ale já je poňouknu, to si buď jistý. No. Další, co si myslím, tak určitě tleská těmhletěm, řekl bych, převratníkům a teroristům, tak určitě tleská předsedkyně současné sněmovny, protože ta nic jiného neumí, než že podporuje všelijaké takovéhle rozvracecké síly vis Bělorusko. Ale zeptám se tě na jinou věc, Josefe. Mm-hmm. Kazachstán má ještě jeden problém. Tam je taky poměrně velká část muslimů. Halo. A tam se projevuje ta muslimská, protože oni jsou hodně muslimové v těch, mezi těmi protestanty, protestujícími. A tam se projevuje ta jejich mentalita tím, že už se tam množí případy uřezaných hlav příslušníků policie a té bezpečnostních orgánů. Nehraje trošičku tam svoji takovou malou roličku, písničku, recept Erdogan? Málem bych na to zapomněl, děkuji ti, že jsi to uvedl. Seriózní informační zdroje uvádějí i velmi aktivní roli zvláštních služeb a nějakých jiných struktur z Turecka, které tam přímo jsou nějakým způsobem angažovány. V jednom z těch zdrojů mě to až zamrazilo v zádech. Turecká a česká zvláštní služba byla připomínána v jedné větě. Už jsem se lek úplně, jako kam jsme se to až dostali. Do jaké společnosti? To je prostě opravdu, jako madam předsedkyně sněmovny by jistě plesala, ale jako, když chtěla svrhávat Lukašenka, tak jestli se přizná i k tomu, že chce svrhávat kazachstánskou vládu, tak to. Ale zpětně k tvojí otázce. Opozice kazachstánská se údajně štěpí hlavně na tři nosné proudy, přičemž všechny se těší velmi intenzivní podpoře finanční a jiné zpravodajské a tak dále ze Spojených států, Turecka a dalších zemí. První jsou nacionalisté, kteří si libují hlavně mimo jiné v tom, že se jako neustále distancují od všeho, co v zemi vzniklo za sovětských časů. V tom s nimi jsou zajedno ti, kteří si říkají demokratická opozice. To jsou takový nějací místní havlisté, nebo jak to prostě nazvat. Ale máš pravdu, že třetí opoziční proud, jehož váha údajně trvale narůstá, tvoří právě militantní islamisté. To máš svatou pravdu. A ti se těší pochopitelně podpoře jaksi ze známých režimů na Blízkém východě. A je to velice nebezpečný moment, který samozřejmě vede i ke zvěrstvům, která si před chvíličkou zmiňoval. Já doufám, že to nevyzní jako zlehčování tématu. V Osudech dobrého vojáka Švejka přeci je epizoda, kde Švejk se ocitne, když si vzal tu ruskou uniformu, pak ho zatknou a v tom zajetí, tak
tam se ptá jednoho taky, a co ty seš zač? A odpověď zní, já Čerkes, já galavy režu. Čerkes a řežu hlavy. Tak ano, ano, říkám ano. To s hořkým smíchem. Teď se zřejmě něco podobného tady potvrzuje. A ještě jeden dodatek, snad mě někdo neobviní z nějaké přílišné nostalgie. Já pamatuji tyto středoazijské republiky, a Kazachstán vlastně je ne zcela středoazijskou, ale to je jedno, republiky za sovětských časů, kdy byly sekulární, kdy ta státní moc dbala na to, aby veškerý výkon jejich všeho, toho, co rozhodovalo o životě občanů, byl veden v přísně sekulárním režimu, s tím ale, že se notoricky vědělo, že je tam spousta lidí, zejména starší generace, kteří jsou nějak muslimského vyznání, nicméně nikomu nebylo povoleno z toho dělat politiku. Mm. To byl společný rys celé té velké mapy, když to tak řeknu, tehdejších států, s nimiž Československá socialistická republika byla v více či méně přátelských vztazích, Sýrie, prostě dalších režimů na Blízkém východě, Egypta, že jo, za Násira, ale i později a tak dále. To všechno se strašně změnilo a islám, který tehdy byl vykázán do role soukromého náboženského vyznání, se stal mezi tím politickým faktorem s ním a kartou v rukou intrikánu prostě ze zahraničí, kterým je úplně jedno, kdo jaké má vyzvání, hlavně, že s tím může hrát svoje špinavé prostě kousky a hry. Tak a teďka mám další otázku. V Kazachstánu je Bajkonur. Halo. Ruská federace ho má od kazachstánské vlády v pronájmu, ale nesvěřila správu a údržbu a provoz Bajkonuru kazachstánským, nechci říkat kazašským, protože říkáme je tam kazachstánským úřadům. A dělá si to sama. Už vyvstala otázka, co bude s Bajkonurem. Já vím o tom, že Ruská federace dokončuje vybudování té raketové základny někde na území Ruské federace. Ruské rakety startují i z Afriky, ty to mají pronajaté, ale nedostal se někde informaci, jak to bude s Bajkonurem? V této souvislosti bezprostřední nikoli, Vladimíre, to se asi dozvíme brzy. Mm-hmm. Já chci věřit, že ruské úřady z úměrně v závažnosti tohoto tématu si dali záležet na tom, aby si nemohl nikdo tak snadno tam tuď vystapicírovat, protože to je investice velká ze sovětských časů, to nevybudoval žádný Kazachstán nezávisle a myslím si, že tady jak si každý uzná, že tomu musí odpovídat i dnešní vlastnické či provozní dispoziční nějaká práva, ale je pravda, že nebo pravdou, že Ruská federace buduje alternativy, to s tebou souhlasím. Ona měla už dřív základnu v místě, které se jmenuje Kapustin Jar. Ano, ale to není tak veliký, no. Tak v Plesecku také. Ten Bajkonur byl, zdá se, ze všeho největší. Mm. Ale máš pravdu, že pracují na diverzifikaci, která by nebyla závislá na státech za hranicemi Ruské federace. Ale když o tom mluvíš, Vladimíre, já bych ještě, než to zase zapomenu, se rád zmínil i o jiném momentu, který je velmi důležitý. Když se člověk podívá na mapu této části světa, tak pochopí, proč někomu tak strašně záleží na tom, aby destabilizoval právě Kazachstán. Kazachstán sousedí z jihu hlavně s dalšími středoazijskými republikami, které jejich muslimský profil nebo orientace značné části obyvatelstva je ještě větší než v samotném Kazachstánu. V Kazachstánu žije spousta etnických Rusů a tak dále, což ne v té míře platí třeba o Tadžikistánu, Uzbekistánu a Turkmenistánu. A země na severu sousedí s celou řadou, severozápadě i severovýchodě, s celou řadou velice významných
řekl bych, ruských lokalit. Když se na tu mapu podíváš, tak počínaje Sibiří, Omsk a další prostě města velice významná, přičemž některá z nich mají, jsou nejenom centry vědy, a, ale i výroby, včetně prostě vojenských programů a tak dále, ale když půjdeš takhle po té mapě západním směrem, tak i takový Volgograd je od Kazachstánu poměrně velice blízko. A po rovině, jo, čili tam jako... No a... Takhle, Volgograd máš na mysli Leningrad. Ne, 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 Stalingrad, když tak. Stalingrad. Leningrad je to je Petěrburg. Stalingrad, Stalingrad. Stalingrad, ano, ano. Ano, ano. Tak, já to říkám furt po staru. Ale Saratov, Samaru, jo. No, když, vyvolej si tu mapu na, jestli chceš třeba na obrazovce a uvidíš, jak relativně blizounko je spousta těchto bych ruských významných center kazachstánské hranici. Pokud by se podařilo dosáhnout v Kazachstánu něčeho na způsob ukrajinského teroristického Majdanu až do všech důsledků, pro Rusko by to znamenalo velice zásadní bezpečnostní hrozbu. Já rozumím tomu, proč na to nemůže Moskva prostě pohlížet se založenýma rukama. A proč se to tam vlastně děje? Právě kvůli... A proč se to tam vlastně v tom Kazachstánu teďka stalo? Tak, právě pro tohle. A má to i bezprostřední souvislost s tím, co se odehrálo před několika málo dny. To znamená, vzpomeňme si, zásadní dokumenty dva ruského ministerstva zahraničí ze 17. prosince roku 2021, které ten první shrnul vývoj ve vztazích mezi Spojenými státy a Severoatlantickým paktem a Ruskou federací, celý ten posun, řekl bych, paktu východním směrem k ruským hranicím, porušení všech prostě dohod, které mezi oběma stranami byly. A ten druhý nabízil, ten druhý si navrhnul Spojeným státům a Severoatlantickému paktu zásady, no, řekl bych, paragrafy takového uspořádání vzájemných vztahů, které bude garantovat rovnou a nedělitelnou bezpečnost oběma stranám. A Rusko dalo jasně najevo, že nebude vyjednávat o žádných, prostě nenechá to utopit v nějakém kecání o ničem, že už nebude opakovat prostě naivní kroky z dob Gorbačova a Jelcina, a že prostě bude chtít zásadní prostě vymahatelné závazky, a pokud k ním nedojde, pokud je nedostane, no tak, že bude reagovat adekvátně. Vojensky, čím se nemyslí, že by snad vyhlásilo válku, ale prostě posune kam si určité vojenské svoje kapacity, zbraňové systémy moderní a tak dále. A jestliže se několik málo dní poté, co tím západní země byly značně zaskočeny, Spojené státy sami kličkují, nevědí, co s tím přesně jako udělat a tak dále. A 10. ledna má proběhnout první kolo jednání na toto téma mezi Spojenými státy a Ruskem a 12. ledna mezi Ruskem a Severoatlantickou aliancí. Tak jakousi zvláštní náhodou v zemi zrovna jako tak gigantické, velké a tak senzitivně sousedící s Ruskou federací, jako je Kazachstán, najednou se rozpoutá zběsilý pokus o teroristický státní převrat. Říkám to s hořkým úsměvem v hlase, protože na takové náhody věří asi jenom totální naivka. Přesně tak, nic není. Poslední otázka tohoto tématu. Myslíš si, že to tam Tokajev za pomoci tedy těch smluvních států a jejich bezpečnostních vojenských složek, že to ustojí? Já bych řekl, že to ustojí stejně tak, jako to ustál Lukašenko v Bělorusku, protože tam to bylo něco podobného, podobná snaha, a na nějaké takové ty štěkot těch psů okolo, na těch on se může vykašlat. Tak jak vidíš vývoj situace v Kazachstánu? Racionální, co možná humánně vedené řešení tohoto sporu
které zachová suverenitu země a její, řekl bych, smluvní a jiné závazky se sousedy a tak dále, je samozřejmě i v národním zájmu České republiky. A kdokoliv bude tvrdit opak, tak plácá nesmysly a slouží cizímu zájmu. Ale vyhráno samozřejmě jednoznačně není. Tam se nakupila celá řada, řekl bych, problémů ve vztahu mezi mocí a poměrně širokou veřejností, které se čistě mocenskými prostředky vyřešit nepodaří. Říkám to zcela otevřeně, jakkoliv bych si přál, aby tomu bylo jinak. Já jsem zaznamenal i úvahy od osvícených mozků ruské radikální levice, například Borise Kagarlického, což je docela významná osobnost. A jedna z jeho věd si té mrazí trošku v zádech. On říká, no, Kazachstán byl v tou takzvanou globalizací sražen do zhruba stejné pozice v mezinárodní dělbě práce, jakou mu nadiktoval západní neoliberalismus. Podobně jako Rusko a Bělorusko. Já si dokážu představit, že je spousta občanů Kazachstánu, kteří prvotně vůbec nemají žádné motivy prostě rozvrátit vlastní zemi, nemají a priori nějaký nepřátelský vztah ke státní moci a tak dále. Nicméně dokážu si představit, že při těch gigantických často sociálních rozdílech, které panují i v této zemi, a které dokážu si představit, že lidi dráždí o to víc, že jde o stát sedící na značných zdrojích ropy a zemního plynu, ale výnosy z jejich těžby a prodeje se tak si distribuují velmi nerovnoměrně řečeno, hodně diplomaticky. Dovedu si představit, že tato bomba prostě tiká už dlouho a vyřešit, zvládnout prostě tento latentní konflikt, který teď vybuchl, jak už to tak bývá, to vždycky vybuchne zcela nečekaně v souvislosti s nějakou zdánlivou maličkostí. To bude vyžadovat podstatně zásadnější změny a větší úsilí a tak dále, než porazit teroristy, kteří se pokoušejí prostě o Majdan v Kazachstánu. To je úkol pro samozřejmě pro ty, kdo v Kazachstánu vládnou. A popravdě řečeno je to výzva i pro jejich spojence. Já si vzpomínám, že když na Ukrajině došlo k Majdanu, tak docela právem si mnozí kladli otázku, co do té doby tam dělalo v ruské velvyslanectví. Co tam dělal Černomyrdin jako bývalý premiér, který potom se stal velvyslancem na Ukrajině. No a vědělo se velice dobře, že on se stýká akorát s ukrajinskými oligarchy. Do jaké míry pekly nějaké i osobní kšefty, to nechci jaksi hodnotit. Ale pramálo ho zajímala komunikace s širokou ukrajinskou veřejností, lidí, kteří se živí normální prací, mají svoje normální, řekl bych, standardní problémy a ukrajinský režim s nimi zacházel docela jako sociálně a jinak neurvale. A v Kazachstánu zdá se nakupil také podobný prostě potenciál nespokojenosti, řekl bych, křivdy určité, pocitu křivdy a tak dále, který bude třeba překonat. A to se dá překonat jedině systematickou politikou mnohem dalekosáhlejší, než jakou vyžaduje porážka teroristů, kteří vyrazili do ulic. Říkám to zcela bez zábrana, říkám to s hořkostí v hlase, ale toto bude ve finále rozhodující podmínka toho, nakolik zůstane Kazachstán suverénní zemí. Rozhodující, řekl bych, překážka pokusu změnit ho v pimprle cizích intrikánů, kteří obkličují Rusko, snaží se ho srazit na kolena a zvrátit příznivě se rozvíjející poměr sil, který ve finále, a znovu to chci zdůraznit, je velice důležitou položkou i v českém národním zájmu.
Tak já ještě řeknu myšlenku a byl bych rád, aby si na ně reagoval. Já se domnívám, že na rozdíl od Ukrajiny, se kterou Ruská federace neměla žádné podobné smlouvy, jako má třeba s Kazachstánem, tak tam Ruská federace zachovávala naprostou, řekl bych, odtažitost a nemíchala se do toho. Na druhé straně, jak jsi správně řekl, Kazachstán sousedí ze Sibiří. Sibiř to je studnice a zásobárna ohromného nerostného bohatství. Objevily se tam nové naleziště ropy na 150 let. Ano. Tak Rusko si nemůže dovolit Kazachstán ztratit, protože z toho Kazachstánu už by tam krásně a rychle dolítly eventuálně americké rakety. Já si osobně myslím, že Vladimír Putin tohleto moc dobře ví a že se pohlídá, stejně jako Bělorusko, že Kazachstán zůstane, řekl bych, příznivě nakloněn k tomu velkému Rusku a uvidíme, jestli se Vladimíru Putinovi podaří ještě se dojednat z další tyhle ty postsovětské státy, aby ten SNS, ty svaz nezávislých států, aby v podstatě rozšířil tak, aby ty hranice aspoň trochu odpovídaly někdejšímu Sovětskému svazu. O tom není nejmenších pochyb, Vladimíre, já s tebou naprosto souhlasím. Nicméně, kéž by se tato čerstvá zkušenost trpká stala i podnětem k, řekl bych, podstatně důslednějšímu postupu proti tomu, co se žil na postsovětském prostoru, nebo v postsovětském prostoru v posledních desítkách let dařilo jaksi některým zahraničním intrikánům velice snadno. I Alexander Lukašenko nakonec, a někteří jeho lidé o to víc, hráli jakousi takovou dvojí hru vůči té Moskvě. Já vím. Tak a popravdě řečeno, z té věrchušky kazachstánské údajně také prostě celá řada lidí chtěla být jako za dobře s těma dobrodinci západními, protože západ je přeci něco víc než my a tak dále. Ambasády a politické a zpravodajské kruhy Spojených států a jiných západních zemí v tomhle umí prostě velice, velice aktivně pracovat, využívat toho. A tu pátou kolonu je třeba prostě nějakým způsobem izolovat, nepřipustit, aby měla tak velký prostor v rozhodování o ekonomických, ale i někdy zahraničně politických, zahraničně obchodních a jiných otázkách. Plus, marná sláva, opakuj se, ale prostě je třeba ty čistě parazitní choutky části těchto struktur prostě významně zkrotit, protože jinak to lidi irituje a nahání je to přímo do náruče demagogů, kteří potom slibují a ve skutečnosti usilují o něco úplně jiného. Ale máš svatou pravdu, že pokud, já to řeknu tak, pokud se podaří nad teroristy v Kazachstánu přesvědčivě vyhrát, tak to pozici, řekl bych, odpůrců americké hegemonie významně posílí. A přesný opak bude platit za předpokladu, za situace, kterou si nikdo z nás nepřeje, kdyby naopak se Kazachstán stal byť z části něčím na způsob rozvrácené Ukrajiny. Zatím to je předčasné takhle vidět, ale pro jistotu tak si uvažujeme i o takovém riziku a máš svatou pravdu, že Ruská federace a Kreml osobně musí asi vykonat velké úsilí, aby dokázal předejít podobnému vývoji. Správně si řekl, já jsem už tady prohlásil už před tou běloruskou krizí, že Lukašenko seděl na dvou až třech židlích, se snažil sedět, asi si hrál na světového státníka a když potom mu začalo týt tlustý do tenkejch a začalo to tam přesně stejně jako tady v té Almatě, to znamená, vystrčili tam ty holky v tom Bělorusku, ty holky s kytičkama, to je podle šablony od Majdanu furt stejný, tak on si nakonec uvědomil, že se nedá sedět na dvou nebo třech židlích
a zkroušeně přiznal, že si teďka už nedokáže představit něco jiného než úzkou spolupráci s Ruskou federací, a to nejen na v otázkách hospodářských, ale i vojenských. Jo, a podepsali tu smlouvu, že jo? A já se doufám, že Tokájev, pokud se bude chtít udržet, takže mu asi nezbyde nic jiného, protože kdyby tohle nechtěl udělat, no tak Vladimír Putin si nemůže dovolit tam takového člověka nechat. No, nechat, to už to je otázka, do jaké míry přímo on může do toho takhle zasáhnout. Může podpořit jeho konkurenty, může ledacos, asi. Otázka je, do jaké míry tam takové alternativy jsou jaksi vyprofilovány. Vezmi si, takhle jsou dvě možnosti, já neznám pozici prezidenta Tokajeva. Já taky a vymýšlel bych si, jestli stojí, jestli do jisté míry hraje tu dvojhru, nebo jestli on ji hrál, nebo nehrál. Ne, to vůbec nechci hodnotit, ale za předpokladu, že by tomu tak bylo a vyvstala by otázka jaksi bezpečnostní záruk, aby se podobné věci nemohly opakovat, tak musí mít ten, kdo o ně bude usilovat, po ruce, abych tak řekl, i disponibilní persony a struktury, které jsou připraveny se takové role ujmout. A vzpomeň si, jak to bylo na Ukrajině. Tam tak dlouho se kamarádil ten Černomyrdin a tyhle ty lidi jenom s těma oligarchama všeho druhu, až když to ruplo, tak najednou chyběl smysluplný projekt a jeho, řekl bych, osoby a obsazení, který by se mohl stát alternativou prostě ona se jmenovala, té plynové princezny a toho Klička a Jaceňuka a všech těch prostě... Tymošenková. Tak, Tymošenková. Všech těch prostě kazí světů. Já neznám situaci v Kazachstánu natolik, ale mám trošku obavy, aby to nebylo podobně, aby se prostě to, že se kamarádi podobný pár šéfů, z nich někteří pak hrají dvojhru ještě s jinými mocnostmi, tak aby je pak si nepřekvapilo něco podobného. Sám fakt, že došlo k takovému bouřlivému vývoji, je vžel si určitou indicí, ilustrací, připustme toho, že se si některé věci byly podceněny, nebo se o nich ani nevědělo. A to se netýká jenom bezpečnostních služek Kazachstánu. Asi tušíš i diváci, kam mířím. Ano, ano, je to tak. Já to řeknu, ty jsi to nechtěl říct, jsi diplomat, já to řeknu tak, tam se jedná o to, zdali ty kazachstánské, abychom to nedávali jenom na Kazachy, jako na etnikum, kazachstánské tajné služby podle mého názoru zcela určitě zklamaly a nebo skolaborovaly, protože nemám vůbec žádnou informaci, jestli náhodou nedostal šéf tajných služeb v Kazachstánu taky medaile v Lengli. No, třeba se něco takového ukáže. Co ale se už asi ví s jistotou, že nemalá část té zazobané věrchušky kazachstánské nasedla buď do letounů tamní letecké společnosti, nebo dokonce do jakýchsi privátních tryskových letounů menších a opustila zemi a schovává se někde v zahraničí. Ano, ulítli. Tak a říká se, nevím, není to ověřeno, že mezi nimi je i nemalá část rodiny Nursultana Nazarbájeva. To by svědčilo, to by jen dokreslovalo prostě problém, o něm jsme hovořili před několika minutami. Teďka máme 10 minut do konce první poloviny, ale my budeme pokračovat i po přestávce. Půjdeme teď od Kazachstánu k nám, protože jsme spolu ještě, Josefe, neměli možnost tady v rádiu mluvit. Ono totiž, já mám teďka šílený problém. Hlásí se mi víc a víc skvělých lidí a čas mám pořád stejný, takže ty intervaly se zvyšují, abych tady jako měl to pestřejší. Takže jsem tady měl, jenom pro tvoji informaci, Štefana Harabína. Měl jsem tady Petra Marčeka, který mi je nikdy nedávali, měl dobré názory. Mám domluveno Dušana Uhrína, Uhríka, bude příští týden.
mám domluveno, ještě jsem se nedomluvil na termínu s poslancem Mazurekem. Jo, akorát Luboš Blaha se mi neozval, na telefony nereaguje, na SMSky nereaguje. No ale snažím se ještě o dalšího významného hosta ze Slovenska, a to je o bývalého premiéra Fica. Aha. Jo, takže je to opravdu těžké a právě proto jsou ty intervaly větší. Takže my jsme se spolu zatím nebavili od voleb v podstatě. Bavili, ale jako ne o té programu. Já bych chtěl slyšet od tebe po tom, co se nám ukázala ta vláda od voleb do současnosti, jak funguje, spíš jak nefunguje, co od ní můžeme očekávat a na co bychom se měli připravit. Já ti zaprvé chci blahopřát, Vladimíre, k tomu, že jak úspěšně rozšiřuješ okruh účastníků těchto interview, klobouk dolů, to je skvělé. A pokud je o tvoji otázku, tak já si myslím, že to je to Polánku v tým v bledě modrém, tak něco na ten způsob. Ovšem v situaci, kdy země je ještě na tom v řadě směrů podstatně hůř a čelí spoustě problémů, selhání, výzev, hrozeb, já nevím, jaká slova ještě použít, řešitelných pouze velice rozhodným vlasteneckým a kvalifikovaným prostě postupem. Což je to poslední, co lze očekávat od této vlády. Je tam i několik vyslovených amatérů a také amatérek, jako kteří svá rusofobní a jiná obskurní přesvědčení vyjadřují nahlas a neuvěřitelně bezelstně a sprostě často a tak dále. A velice hloupě. A hloupě a tak dále. Až to tak si vstávají vlasy na hlavě. A já si myslím, že zahraniční predátoři potřebují přesně takovouhle vládu teď v České republice. Ano. Kdy nás budou nahánět do těch dluhových pastí a oprátek. Kdy pokud si necháme vnutit v plné míře to, co teď se děje na bázi toho Green Dealu a řekl bych té energetické lichvy a toho šílenství v Německu, prostě vypínání jaderných i uhelných elektráren a tak dále, tak ta fialová vláda bude pouze to registrovat, evidovat, nechá si to ukládat, bude to jaksi provádět, bude soutěžit v tom, kdo bude ještě jaksi agilnější v tom a angažovanější. Poturčeneštější. Což českou pravici sice podle mého soudu velice brzy velmi, velmi, velmi silně zdiskredituje. A já chci věřit, že možná na několik volebních období. Ale může se tak stát za cenu, že nastane celá řada těžko napravitelných změn. Já si dokážu představit, že až dojdou vládě peníze, takže bude odevzdávat poštu, letiště a spoustu jiných prostě věcí, které v České republice ještě zůstaly a staneme se jakousi kopií zuboženého Řecka. Ano, přesně tak. Za druhé, někteří z těch ministrů se netají svojí až jaksi biologickou nenávistí k určité části populace. Já když Jurečka znovu někde začal prohazovat moudra o tom, že by bral nějak důchody nebo redukoval důchody lidem, kteří za socialismu vykonávali odpovědnou práci v politické sféře nebo ve funkcích, které nějak souvisely s politikou, tak si říkám, že jestli prostě ty klerikálové, jestli to mají snad tu kleptománii v genech. Kladu si otázku, jestli pan Jurečka hodlá taky teda trestat takhle ty lidovecké papaláše z dob socialismu, no, že jim taky bude brát ty penze, ale hlavně to je čistá loupež, protože kdo pracoval ve strukturách komunistické strany Československa, tak nejenom, že se za něj platili pochopitelně odvody na zdravotní a sociální pojištění, řečeno dnešním jazykem, a daňové odvody, tak jako z každé jiné mzdy. Nejenom, že ty mzdy v rámci komunistické strany byly mimořádně skromné, ale především byly vypláceny na 100,00% z fondů pozbíraných ze stranických příspěvků.
To vůbec nebyly peníze z kapsy kohokoliv jiného, nebo z kapsy, nebo z fondu československého státu. To si prostě komunisti platili svoje vlastní lidi. A jestli ten Jurečka si troufá takto prostě žádat čistou loupež, krádež za bílého dne, tak jedině takto je třeba ty věci prostě nazývat. A je třeba ho ve vlastní šťávě tohohle toho prostě škvařit. A já bych mu rád připomněl jemu i jeho stoupencům jiný moment. Vzpomínáš si možná, Vladimíre, když po listopadu byla ta mánie vrátit lidu a ty budovy, no, KSČ. No, no, no. Všechny ty budovy byly postaveny za stranické příspěvky, ty nové budovy, na 100,00%. Parta, která vládla komunistické straně po listopadu 89, nebyla schopná toto ani hlesnout na hlas. Jo? Přestože takový Mohorita to nemohl nevědět. Adam o Adamcovi ani nemluvě. Jo? Ale dobře. Ale jestliže se to i takový Míla Ransdorf dozvěděl ode mne asi před 7 lety a nestačil a lapal po dechu a říkal: Josefe, to myslíš vážně? Já jsem říkal: no, Mílo, to je jako notoricky známá věc. On říká: nám to nikdo po listopadu z těch šéfů neřekl ani. A ten Jurečka, pokud by někdo měl něco vracet, no, tak by museli vrátit ty budovy prostě. Takže no nic, to jsem odbočil. No ale teďka ta vláda je pramálo kvalifikovaná. Profesor Fiala má dar prostě to tak zastřešovat takovým na první pohled seriózním, jaksi vstřícným přístupem, ale tomu vydrží jenom velmi krátce. Tuto zemi čekají velmi krušné časy a o to rychleji se musí sformovat politický blok vlasteneckých sil, který začne měnit poměr sil zpátky prostě do normálu. A od spoda. Tak. Já teda, abych se přiznal, tak to, co jsi říkal, že všechny ty straničtí úředníci a budovy, že to všechno bylo placeno z prostředku strany, ale nedostávala KSČ za socialismu od státu příspěvky na činnost, jako to je tomu dneska? Ne, vůbec. Vladimíre, vůbec ne. Já ti připomenu základní fakta, z těch si to snadno spočítáš. V Československu celém koncem 80. let bylo ve straně zhruba 1 700 000 lidí. Průměrný příspěvek stranický byl, ten základní byl myslím 2%, a jakmile tvůj příjem měsíčně překročil, tuším, že 3 500 nebo 4 000, tak nějak, což zase nebylo tak moc, tak to byla 4%. 4%. Já jsem byl stranický pracovník, můj plat nejvyšší ve straně čistého činil 3280 korun, až jsem byl svobodný. Nejvyšší teda hrubý můj příjem na velmi zodpovědné práci, jak troufnu si tvrdit, i kvalifikované, na ústřední výboru strany činil 4400 hrubého. Což tehdy měli asistentky kdejakýho generálního ředitele. Horníci měli dvakrát tolik a já jim to přeju. Ty lidi se nadřeli prostě. Hutníci měli víc než my a tak dále. To je v naprostém pořádku. A teď si vynásob, zkus si říct, kolik je třeba 2% kolik to je z 3000, 2% je kolik, to je 60 korun, ano. Tak a teď si to vynásob. Krát 1 700 000. Tak, měsíčně. Měsíčně. Zaměstnanců strany bylo několik málo tisíc. To nebyly žádný 100 000. Brali jsme takovýhle výplaty. Takže samozřejmě, že strana financovala svůj tisk, vydavatelství, knížky se vydávaly, velmi lacině se prodávaly, spousta těch jakých brožurek a tak dále byla zadarmo. Ale když si to vezmeš, tak ty provozní náklady tohoto typu tvořily část toho, co se vybralo prostě od členů, jako měsíc co měsíc. Čili a tehdejší sekretariát, postavený někdy možná zbytečně pompézně, připustme, stál v tehdejších penězích, já nevím, třeba 20 milionů korun, jo? Nebo takovýhle peníze, to nebylo jako dneska, že 2 miliardy. 30 milionů, to už byla obrovská stavba. Ty si pracoval mimochodem v oborech, kde to můžeš asi potvrdit do jisté míry. Takže takhle to bylo, jo? A to je dneska největší státní tajemství. A ten Jurečka nadutej prostě si troufá vykládat takovýhle zhovadilosti, já to prostě jinak nemůžu nazvat, zhovadilosti. Tak musel by nám vrátit všem ještě ty peníze, které jsme odváděli do těch fondů na sociálního pojištění, by se to tehdy jmenovalo jinak. To je nehoráznost prostě, co si ten člověk dovoluje vykládat. Tak Pepo, máme po 20. hodině, my si dáme
tradiční přestávku do 8:45 a pak budeme pokračovat, jo? Zůstaň připojený. Ano, děkuji zatím. Pustíme si pár písniček. Dobře. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Slyšíme se, Pepo? Ano, já tě slyším velmi dobře, Vladimíre. Ano, a... slyšíme se? Slyšíme se, já jsem si zapomněl, že jsou hádka, tak jsem si... Tak, jo, dobře, tak ještě jednou dobrý večer. Hezký večer. Samozřejmě, vážení přátelé, můžete na pana Josefa Skálu psát SMSky s otázkami a nebo i volat na telefon 731 720 756. Ale přesně předtím by mě zajímala jiná věc, Josefe. Ano. Kandidátka na předsedkyni Pirátů Michaelidy prohlásila, že je svým založením komunistka, což velmi kvitovala vaše předsedkyně, paní Kateřina Konečná. Já osobně, já vůbec nebyl jsem za minulého režimu příznivec KSČ, spíš naopak, nicméně jsem o tom něco věděl, něco jsem si nastudoval. Ví vůbec tato, no, tato žena, chtěl jsem říct dáma, ale já, když jsem ji viděl, tak to dáma není, ví vůbec něco o tom, nebo jak ty to vnímáš? Já ji osobně vůbec neznám. Já jsem taky o ní předtím neslyšel nikdy. No, jasný, má v nose prostě kroužek a tak dále, klasika tohohle toho ražení. Já se snažím být v takových případech bez předsudků a jak bych schovývavý a vstřícný. Jestliže to o sobě řekla, Vladimíre, tak to je určitá dávka i osobní odvahy, to si přiznejme. To, jako, to je. Se na ní vrhli tam všichni a nějaký trouba se do ní trefuje. A pochopitelně, že její představa o tom, co to je, komunistické kredo nebo není, bude asi velmi svérázná, když to tak řeknu. Možná v něčem třeba i pomatená, já nevím. To mohu pouze jaksi spekulovat. Ale ten fakt, že to udělala, jako mě to nevadí, naopak, proč by mě to mělo vadit. A ona dokonce tam prohodila takovou větu, že je pro, hezký slovo použila, abolishment, zrušení, jak ona to nazvala docela výstižně, buď ona nebo někdo z jejich stoupenců, v podstatě zisku, já to řeknu jinými slovy trošku, zisku z duševního vlastnictví. Ano, jo? Ano, ano, což bylo vstupní téma Pirátů, kterým, řekl bych, zabodovali. Já jsem si dělal z toho Lipavského jednou velkou legraci, když jsme byli v televizi, seděli jsme v tom předpokoji ČT24, on byl ještě takový mladíček, začínající, viděli jsme se poprvé, já mu říkám, pane kolego, co budete dělat se svým rodinným stříbrem a jako co máte na mysli? A pan, no, přeci boj proti parazitním ziskům z duševního vlastnictví, on mě koukal a říkám, no, přeci to není jenom o muzice a o zábavě, kde to zajímá vás. To je přeci o tom, že 10 000 lidí minimálně ročně umírají, ne-li 100 000 ve velmi zaostalých a chudých zemích, protože léky jsou zatíženy, jejich cena je zatížena těmi royalties, tedy poplatky za duševní vlastnictví. A tím pádem ty léky jsou nedostupné pro chudé lidi a tak dále. On na mě koukal překvapeně. Neviděl, o čem je řeč. A pak z něj vylezla taková věta, že no, někteří u nás říkají, že jsme takový nějaký za kryptomarxisti, marxisti, on říká. Já vám, ne, pane kolego, to nejste, to zase, jako vy jste si fandil, to v žádném případě. Ale mrzí mě, že ve chvíli, kdy jste s tím vylezli, já jsem nebyl nějakou viditelnou tváří KSČM, už někde ve vedení, protože já bych vás hned chytil za ruku a hned bychom to téma kultivovali společně a tlačil bych vás do ještě jaksi levicovějších pozic. No a to se bohužel nestalo. Tehdy tam vládl jistý Jiří D. a ten by nic takového neudělal. No a pak vás to vzalo prostě šejdrem tam, kde jste teďko. Tak jsme se tomu tak zasmáli, on z toho byl zaražený. Ale tak oni začali tématem, které je levicové. No a co s ním udělali, je jiná věc. No a ona, jestli si zachovává, on je někde z Karviné, jestli jsem to pochopil, tam přeci jenom jaksi lidí, kteří vidí hlouběji do kapsy a kteří přišli o někdejší zdroje své obživy,
sice tvrdé práce, z tvrdé práce, nicméně velmi dobře placené práce, těch tam jsou mraky, že jo, jsou tam ty, ta kauza těch hornických bytů, které, a tak dále, čili ona asi nasála i prostředí jaksi sociálně zranitelné, sociálně zraněné, když to tak řeknu, a možná jí to nějak vstoupilo do fyziologického oběhu, když to tak řeknu, fyziologického roztoku a duševního světa. A ježišmarja, tak já bych s ní hovořil, tak bych jí nabídl, třeba nás poslouchá, bych jí nabídl, že s ní budu rád diskutovat a nabízet jí literaturu prostě a tak dále. A pokud to myslí vážně, tak může udělat na tomto poli i významné pokroky. Tak teď jdeme na jinou věc. Když si tady u mě prohlásil Tomio Okamura na adresu sociální demokracie, která je opravdu na cestě do úplného zapomnění, a já se obávám, že i pokud se něco nezmění i KSČM, a on prohlásil, že program SPD je mnohem levicovější, než byl v podstatě politika prováděná sociální demokracií a že se velmi blížila programu KSČM. To znamená, že oni tam mají sociální politiku, i když se nenazývají levicovou stranou, ale středovou stranou nebo středopravou. Nicméně je tam hodně bodů, řekl bych, prolínajících se s programem, který si prosazoval ty. Nestálo by Josefe za to v následujících komunálních volbách pracovat na tom, protože se musí udělat to, co udělala Demožumpa. Spojili se do bloků a v podstatě se dostali 100% a suverénně k moci. V těch komunálních volbách nestálo by za to něco podobného udělat na té komunální úrovni, myslím si, že spolupracovat s SPD aspoň v té sociální politice. Nejenom v sociální politice, Vladimíre. Nejenom, já vím, ale říkám. Tak, ty můj názor znáš, já mám za něj okopané kotníky. Vím. I z části z vlastních řad a je mi to úplně jedno, protože máš svatou pravdu. Ty víš, že jsem v životě nepřistoupil na keci o tom, že Tomio Okamura je nahnědlý a že jsou to neofašisti a já nevím, tyhle ty bytomosti. Já se snažím s kolegy z SPD mít kolegiální, férový, konstruktivní, korektní prostě vztah. Nejsme stejní. Ano, oni mají některé názory jiné než já, ježišmarja, tak už to v životě chodí. Dneska jsou jedinou skutečně vlasteneckou opozicí v parlamentu. A máš svatou pravdu, že se blíží komunální volby a tam nejde jenom o to, že jako součet určitých postav a hlasů, že vydá za víc, než když jde každý zvlášť. Tam jde o to, že se vyhrotili a ještě vyhrotí určitá témata, vyhrotila a ještě vyhrotí určitá témata, vyžadující co možná spojený a koordinovaný postup skutečně vlasteneckých sil. No a kdo jiný spolu má o tomhle jednat než SPD a komunisti nebo komunisti a SPD. Já jsem připraven, a řeknu to tady natvrdo na hlas, svést tvrdý střet na toto téma i uvnitř vlastní strany, protože u nás na to jaksi jednotný názor není. Řada lidí se domnívá, že prostě podléhá těm představám, kterým nakukali v podstatě režimní propagandisté na adresu SPD. Já jsem připraven, samovám se trošku na styt, ještě to znát malinko. Jsem připraven vést konstruktivní debatu a dokonce se domnívám a začal jsem na tom pracovat, že nejsou místa minimálně, některá významná města, aglomerace a tak dále, kde KSČM se už do zastupitelstva nedostala v minulosti a popravdě řečeno tam mívají někdy problémy i přátelé z SPD. To jako řekněme na rovinu. A když se ty síly spojí a najde se styčný bod a bude z toho i magnet na ostatní
vlastenecká seskupení, tak tu může vzniknout zajímavý blok, který prolazí prostě do těch zastupitelstev, bude tam jakousi štikou a tak dále. Vladimíre, já bych to podepsal a čteš mi myšlenky, jsem připraven, v podstatě jsem začal na tom pracovat a jsem připraven na tom pracovat ještě mnohem víc. Já jsem rád, máme tady první telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Já vás zdravím, oba pány, a mám takový dotaz. Já jsem se dneska dočetla, že pan prezident je vehementně pro zrušení všech daňových výjimek, ale ono se to vztahuje i na starobní důchody. Kdyby to prošlo, tak by starobní důchodci platili asi 15% ze svého důchodu. Takže já to vidím tak, že při té inflaci, kterou máme, která se blíží 10%, možná je dokonce i vyšší, protože oni přiznají třeba 7%, tak rovnou můžu násobit krát 3. A teď vlastně veškerý to zdražování, a teď kdybychom měli ještě odvádět daně z důchodu, no tak to vidím jako doslova eutanázii všech důchodců, nebo aspoň poloviny důchodců. Ano, ano, ano. Jo, takže já jenom, co si o tom myslíte a co jako k tomu řeknete. Děkuji vám, budu vás poslouchat. Díky, naschledanou. Já děkuji za tenhle námět a s posluchačkou naprosto souhlasím. Neexistuje žádný racionální a spravedlivý důvod, aby lidé, kteří berou, já nevím, 12, 14, někdy méně tisíc, 16 tisíc, někteří 10 tisíc, aby ještě z toho odváděli prostě 15% daň. Nevím, zdá se mi až neuvěřitelné, že to snad může myslet vážně hlava státu. Zdaněny, dnes jsou zdaněny starobní důchody od částky tuším asi 40 tisíc nebo kolik. Tam si dovedu představit, že proto existuje nějaký důvod. Například takový bývalý eurokomisaři a podobně, kteří berou nehorázné peníze za to, co tam vyváděli v Bruselu, tak tam by jako, tam to považuji za naprosto legitimní. Ale u důchodu, které dnes tvoří ještě mnohem menší část průměrné mzdy, než tomu bývalo kdysi, ve srovnání se socialismem je to asi o 15% nebo ještě o víc, tak pochopitelně, že to neexistuje proto žádný objektivní důvod a osobně by byl zásadně proti. Já taky, já jsem jenom si uvědomil jednu věc, když toto prohlašoval pan prezident, tak chci věřit, že opomněl právě, že by se to vztahovalo i na důchody, protože ty důchody v podstatě jsou zdaněné. Protože si vemte, když se vypočítává důchod, tak se vypočítá částka a oni vám z toho dají jenom teď 37%. Jo? Takže ano, z toho průměrného platu z toho průměrného toho ano. Máme, dneska je v České republice vůči třeba za minulého režimu to bylo 49% platu, který člověk bral, když pracoval, tak dostal důchodu 49%. Dneska máme 37% jenom. Jo. Takže jsem přesvědčený o tom, že si to nevšim nebo to opomněl. Já bych nevěřil. Já chci věřit, že na tom nebude trvat, protože tím by se dostal do konfliktu s velkou částí svého elektorátu, byť už kandidovat znovu nebude. Byly doby, Vladimíre, kdy ten důchod byl dokonce více než 50% průměrného příjmu. A k tomu je třeba dodat ještě dvě věci. Tehdy k příjmu normálnímu ještě minimálně ve výši poloviny toho příjmu člověk čerpal různé požitky a služby a tak dále z fondů společenské spotřeby, se tomu říkalo. To dneska v podstatě odpadlo. Mm-hmm. To za prvé a za druhé. Klíčové položky tehdejšího spotřebního koše byly tehdy nepoměrně levnější. Ano. Bydlení, voda, topení, elektřina, plyn, to vše, to, co musí používat každý a co ve spotřebním koši starobních důchodců hraje podstatně větší roli než u lidí, co jezdí do Chorvatska, do Alp, lyžovat a tak dále, anebo si kupují auto za 1,5 milionu, tak při vědomí těchto zásadních rozdílů jsou na tom dnešní starobní důchodci nepoměrně hůř než tehdy.
to teď, co jsi hovořil, tak se samozřejmě nejedná z fiskálního hlediska, ale z percentuálního hlediska. Ano, ano, ano. Tak já teď jdu na další otázky. Teďka volal někdo, nevydržel. Dobrý večer, stačí se podívat, co chybí kdokoliv, tak nejdřív mu ten telefon a pak se pak půl na SMS-ku. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Honza z Prahy, zdravím oba dva pány. Jinak nevím, jestli to pan Skála už zmínil, já jsem v jiném pořadu, jiného nějakého jakoby takového amatéra, sledoval, že se tam zmínil o cenách energií. A co se týká, představte si, jsem ročník 87 a vím, že bydlení v té době bylo 10x levnější, protože jsem si to uměl přepočítat na banány. A nejsem opět. Já to hezky řečeno. Děkuji za ten námět. Tak já to konkretizuji, jestli mohu. Jenom bych měl ještě náklady... poslední otázku. Jo, pardon. Ještě, no, jakoby, jednu, ale třeba i pro pana Kapala. Já prostě nechápu, jak se do toho vedení můžou dostat takový ty největší ubožáci. Oni jsou trošičku duchem chorý a ví, že by se asi v životě neuživili. A já tenkrát, když jsem byl na vysoké škole, tak tam přišel nějaký náběrčí a začal nám tam narušovat hodinu matematiky a do těch politických stran, jo, tak jsem ho vypískal. On naštěstí dal pokoj. Pak říkal, věřím, že jste mezi námi, jo, a pak tam asi nějaký možná šli a ty se teďka objevili, Bůh ví kde. Nevím, jak se tam jako ty lidi dostanou, ale asi vybírají Vysvětlíme, poslouchejte v rádiu odpověď. Tak díky. Jo, tak hezký večer. Taky, dneska, tak Josefe. Díky za velmi milý dotaz a námět muže s milým hlasem, který je ročník 87, takže i velmi mladý. A jsem rád, že on našel cestu, jak si srovnatelné. Ano, tehdejší bydlení stálo 10, maximálně kolem 15% jednoho čistého příjmu. A pro drtivou většinu lidí neznamenalo riziko jaksi hypotečního, které je spojeno s hypotečním chomoutem. I lidé, kteří se stávali faktickými vlastníky svých bytů nebo rodinných domků, ať už individuálně nebo častěji ještě prostě družstevním formou, museli vynaložit buď sami několik málo desítek tisíc korun, anebo je spláceli s tuším jednoročním, jednoprocentním ročním úrokem, roztaženo do velmi dlouhého období a existenčně to prostě nemohlo vůbec ohrozit. Voda stála 85 haléřů oproti dnešním stovce i více. Elektřina stála naprosto legrační zlomek proti dnešku a telefon a to všechno bylo nepoměrně lacinější. Proč se tam dostávají lidé tohoto typu, no tehdejší politika byla správou země, kdy ministři a ministerstva třeba odpovídali a odpovídala za splnění určitých segmentů státního plánu. A ne, že tam seděly stovky a tisíce úředníků, všelijakých konzultantů a podobně, kteří mohli pouze kibicovat do toho, jak podniká někdo prostě, co dělá nebo nedělá někdo, kdo reálné hodnoty vytváří. Takže náš posluchač má svatou pravdu. Protože v té státní správě těch exekutivě se nese jen velmi malý díl tehdejší odpovědnosti, tak tím snad se tam mohou propracovat i lidé, jejichž kvalifikační, morální a jiné předpoklady jsou skutečně takové, jaké jsou. Tak a když se ptali mě, tak já řeknu takhle. Za prvé, za minulého režimu se do té politiky nehnali takhle vehementně takový různí zlatokopové jako teď. Protože tehdy to bylo refundované. To znamená, že ten každý člověk, který šel třeba sedět v Národním shromáždění, ať je to ve sněmovně lidu nebo národu, tak ten měl své zaměstnání a po dobu těch schůzích mu byl ten plat refundován. To znamená, že když tam byl ředitel fabriky, měl refundován ředitelský plat, když tam byl traktorista, měl refundován traktoristický plat. Dneska to jsou peníze, které převyšují průměrný, nemluvím průměrný mzdu oficiální, ale skutečnou mediální, skutečnou mzdu, kterou ty lidi berou.
A proč se tam dostávají takový lidi rozumu dlého? Každý zakladatel každé strany má obavu, aby se v té straně nevyprofiloval člověk, který by ho v každém ohledu převyšoval a převzal mu jeho roli vůdce. A tak tyto lidi, chytří lidé, nemají šanci se prosadit. Josef Skála je toho názorným příkladem. Jo? Protože ať tam byl Vojtěch Filip, ať tam byl, a teď je tam Kořnešná, oba dva tito lidé nesahají Josefu ani pokotníky. Totéž je u všech ostatních stran, bez výjimky. Vždycky, a pak jsou lidé, kteří jsou sice, řekl bych, rozumu mdlého nebo mdlejšího, jak říkal můj pán profesor, banánovější. Jo, protože banán je chucí mdlé, že jo, tak on říkal, vždycky jsou to lidé rozumu banánovějšího. Ale umějí lízat kliky nebo leštit kliky, umějí podlízat těm vedoucím. No a pak se tam dostanou. Takže a ještě jeden tam aspekt je, že lidé, kteří něco dokážou, se do politiky moc nehrnou. Většinou jsou tam lidé, kteří by se vůbec nikde jinde neuplatnili, viz paní předsedkyně sněmovny Pekarová, Adamová Pekarová, která kdysi dělala telefonistku v call centru, potom dělala nějakou operku, jo, a teď v podstatě je třetí nejvyšší ústavní činitel, a o úrovni současného školství, kterou ona vystudovala, my starší, kteří máme za sebou kvalitní vzdělání, tak jenom s úsměvem pokyvujeme hlavou. Já se z pochopitelných důvodů zříkám jakýchkoliv komentářů ke srovnávání mé maličkosti s jinými komunistickými předáky. Ale je to tak. Tak řeknu si se, já řeknu další otázku, protože teď je to čas na SMS-ku. Dobrý večer. Stačí se podívat, co chybí k dokončení obklíčení Ruska. Chybí jim Bělorusko, Gruzie, Kazachstán, Mongolsko, aby měli obsazené celé ruské hranice od východu až k Severní Koreji, píše Pepa z Ostravy. A proto třeba snaha o Majdan v Kazachstánu, dodávám já. Pepo, co ty na to? Určitě, my jsme to tady řekli v podstatě v té první přesně hodině, tak, souhlasím. Ano. Je to závod s časem, kdy ti, kdo nemají v lásce ruskou suverenitu, ty mocnosti zaoceánská a některé další, vědí, že pokud se jim nepodaří zvrátit suverénní vývoj a řekl bych obrany schopnost Ruska během následujících zhruba 3 až maximálně 5 let, tak ta šance už v budoucnu nikdy nebude. Proto stupňují svoje úsilí, ano. Je to tak. Další SMS-ka, zdravím, slyšel jsem, že Koteba a Fico chodí na USA ambasádu, ale skrytě zadem, píše Lubomír Ajmut. Lubomíre, to si slyšel od pana Štefana Harabína. Já nemám teda v úmyslu sem pozvat pana Kotlebu, protože jsem o něj ztratil veškeré iluze. Nebudu se o tom rozhořovat, ale měl jsem s ním osobní jednání a osobní setkání a odešel jsem znechucen. Ale co se týče pana Fica, to nevím. Pokud se mi podaří ho dostat do rády, tak se na to samozřejmě zeptám. Tak, Pepo, chceš k tomu něco? Já jenom krátce, já si dokážu představit, že může být i legitimní důvod pro rozhovor mezi předákem Smeru a americkou ambasádou. Pokud to není tak, že mu tam dávají nějaké instrukce, já to si o Robertu Ficovi nemyslím. Já taky. Tak prostě mluvit s velvyslancem nebo s nějakým činitelem ambasády sama o sobě není žádný hrdelný zločin. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady je standard východních Čech. Já bych se chtěl pana Skály zeptat, nebo i vás, pane Kapal. Teďka se objevilo na Radio Plus takové dvě zajímavé vystoupení, a to byla Lída Rakušanová, která opět zvedla Benešovy dekrety a hovořila o tom, že teda, když jsou vyhaslé, takže bychom aspoň těm odsunutým Němcům měli udělat radost, že je zrušíme. A
Další to bylo vystoupení Jerfima Fišteina dneska, který byl velice zajímavý a mně to připadlo, jako kdyby hodil ručník do ringu a potvrdil, že teda jednání mezi Putinem a Bidenem jako přijme ty Putinovy požadavky. Tak děkuju, jestli se můžete k tomu vyjádřit. Děkuju vám. To jsou chyty v rádiu. Díky, naschle. Krátce, abych neblokoval další zájemce. Ten výrok Lídy Rakušované ze 4. ledna je notoricky znám, ano, jak si pobouřil spoustu českých vlastenců, mě také. Tahle ta žena, která se desítky let zdržovala v zahraničí, působila ve svobodné Evropě a kde jinde, za peníze víme koho, tak já myslím, že by nám neměla kafrat do takovýchto věcí a je to nehoráznost. Proč jsou Benešovy dekrety naprosto legitimní a co by čekalo ty, kdo zradili Předmichovskou republiku a dopouštěli se často zločinu, pro něž tehdejší trestní rejstřík z první republiky předpokládal i hrdelní trest, tak si myslím, že je třeba prostě to znovu a znovu připomínat. Odsun, vyvlastnění a odsun Němců, kteří se provinili proti naší zemi, byl velmi humanistickým řešením. Pokud by k němu nedošlo, československá státní moc by musela uplatnit tehdy prostě platné zákony a to by desetitisíce lidí skončili, minimálně desetitisíce skončili v dlouholetých žalářích a stovky, ne-li tisíce by čelili prostě hrdelnímu trestu. Takže já si myslím, že Lída Rakušanová by nám měla přestat lhát a vymýšlet si hovadiny a měla by si sedat na pokání a stotožnit se v tichosti pokorně s touto naprosto nespornou pravdou. Ta druhé téma byla, se omlouvám, se je Jefim Fištejn. Jo, no tak já jsem, co si myslí Jefim Fištejn, to ať si myslí, co chce, ale já jsem zaznamenal i pozorné úvahy, v čem všem by mohl ten deal, tak říkajíc, mezi Washingtonem a Moskvou spočívat, až se mi zdá neuvěřitelné, že by mohlo jít o určité vyklízení amerických pozic z některých regionů v takové míře, jak to někteří předpokládají. Mně se zdá, že to leckdo šíří proto, aby až k tomu nedojde, minimálně v té míře, aby to vypadalo jako neúspěch ruské diplomacie. Já osobně si nemyslím, že Spojené státy hodlají vydat cosi prostě, tak říkajíc, bez boje. Tak já, jestli dovolíš, tak já k té Rakušanové už se dneska ví, že svobodnou Evropu financovalo americké CIA a všichni, kdo tam pracovali, tak museli podepsat vázací akt, včetně Lídy Rakušanové. No a protože ti, kdo podepsali se čertu, upsali se ďáblu, tak ti odtamtud vystoupit nemohou, protože odtamtud vystupují pouze nohama napřed. Takže z tohoto úhlu pohledu se dívám na veškerá vystoupení paní Rakušanové. A co se týče Benešových dekretů, tak jenom jednu větu. Já mám několik mailů z našeho českého pohraničí a já se snažím odnaučit říkat Sudety, protože to je německý výmysl, u nás v Česku se to nikdy neříkalo. Tak tam už se několika lidem stalo, že tam přijeli potomci potomků, ti mladí, dneska ti vyhnaní, jak tomu říkají, já říkám odsunutí po právu, a říkají, tento dům byl náš a zase náš bude. A to říkají lidem, kteří tam žijí třeba už od 45. roku ve třetí generaci. Proto oni chtějí zrušit Benešovy dekrety. Ale to proto, Vladimíre, i pro mimořádně závažnou symboliku, kterou by takový šílený krok prostě měl. A tak dále. Je to naprosto nepřijatelné. V podstatě by to bylo popření postupimské konference a tím pádem popření výsledku druhé světové války. Jistě, viníky vlastně, kteří by se museli kát na věčné časy, bychom byli my. Po té, co jsme přišli o 365 tisíc životů a
zmrzačeny byly další prostě spousty lidí, poničena byla spousta věcí, reparace nám doposud neuhradili a ještě mají být zrušeny Benešovy dekrety. To je neskutečná arogance. No a jinak, co se týče Jefima Fištejna, všimněte si, že všichni Rusové, kteří odešli z Ruska, protože tam asi nebyli úspěšní, a tak na to Rusko dneska zvrací při každém kroku. To není jenom Jefim Fištejn, to je i další nějaký komentátor, a nejenom u nás, ale i třeba ve Spojených státech. Je to něco podobného, jako když tady naši utečenci zvraceli na Československo. Je to tak, a navíc já překročím Rubikon. Z příjmení teda Jefima Fištejna je zřejmé, že není etnicky Rus, ale že je židovského původu. Ano. A to já to neříkám proto, abych proboha se dopustil jakéhokoliv antisemitismu. Já to říkám proto, že lidé židovského etnika nebo židovského původu by měli mít o to jaksi větší antifašistické přesvědčení a odolnost vůči jakékoliv glorifikaci prostě nacismu a jeho poskoku. A jestliže toho není schopen Jefim Fištejn, tak to bohužel mu vydává velmi špatné vysvědčení. A to je další Mitrofanov a podobně. Ano. Tak máme tady další dotaz. Za jakých okolností by Rusko přikročilo k preventivnímu jadernému útoku a co by předcházelo podle vás? Děkuji, Pavel z Prahy. Tak ruské vedení to řeklo několikrát, že by muselo sáhnout preventivnímu jadernému úderu za předpokladu, že by jeho bezpečnost byla ohrožena tak fatálně, že jakékoliv další prodlení by znamenalo, že se to nedá už napravit. Zhruba to jsou slova, nejsou úplně přesná, ale asi tak nějak. A ruské vedení politické i vojenské říká, podívejte se, náš vojenský potenciál pochopitelně je celkově menší než celého toho takzvaného kolektivního západu. Vkládáme do armády a do zbraní podstatně méně peněz než Spojené státy a jejich satelity. A naše území je obrovské. Uhájit ho prostě proti útokům všeho druhu je o to spletitější. A navíc k ruským hranicím mnohem blíž byly přisunuty útočné zbraňové systémy a různé jednotky a tak dále. A ten trend dále pokračuje. Čili Rusko se právě cítí ohroženo. Jestliže v Polsku a v Rumunsku třeba mají být rozmístěny, z části už rozmístěny jsou zbraně, které se sice tváří, že jsou obrané, ale je doloženo, že ty samé odpalovací rampy a dokonce ty samé raketové systémy mohou být použity jako útočné zbraně. Tak ruská strana upozorňuje na to, že v takovém případě čas, který je potřeba k zasažení klíčových, řekl bych, mocenských a vojenských center v Rusku na takovou vzdálenost, už není 30 minut ani 20 minut, ale že to je několik málo minut. A tedy tam jako po horké lince se dohadovat, jak rozumně tomu, že letí rakety, tam taková možnost v podstatě už odpadá. Takže to Rusko je ten poslední, koho lze vinit z faktu, že stojíme tváří v tvář i takové hrozbě. Jenom podotknu, Rusko má 4 vojenské základny mimo své území. Jedna z nich je v Arktidě. Ano. Spojené státy jich mají 720, a to není přesně přes 720, myslím asi 724. A když se podíváme na mapu, dá se to najít na internetu, na mapu s praporkama, tak vidíte, že území Ruské federace je od západu přes jih až po východ obkrouženo praporky jednoho vedle druhého amerických základen. Jedině, kde je místo, tak je sever. Tam nejsou, a proto teďka se začíná zatím diplomatická, ale i vojenská, řekl bych, přípravná operace o bitvy o Arktidu. Ano.
protože Spojené státy, které na ní nemají nárok, kromě Hudsonova zálivu a tam toho konce, tak by chtěli ovládat Arktidu, která prokazatelně patří k Ruské federaci, například zemi Františka Josefa. Halo, halo. Je to tak. Tak, jdeme dál. Dobrý večer. Zdravím vás, pane Kapale, i pana Skála. Pane Skálo, chtěla bych využít příležitosti. Mám dotaz. Jak pokračuje ve své aktivitě váš společný projekt Kudy z krize? Co v této době pro unijní vlády budete dělat? Chystá se již na prezidentskou pozici druhá Čaputová, Sereš Nerudová. Plánujete v této oblasti něco, abychom nekopírovali Slovensko? Díky za odpověď. M. Podepsána. Asi Marie. Ta otázka se rozpadá v podstatě na dvě, jestli jsem to správně pochopil. Ano. Začnu tou druhou. Ano, prezidentská boj o to, kdo přijde po Miloši Zemanovi, se rozhoří letos, protože volby budou, jestli se nemýlím, na samém počátku příštího roku. Ano, v lednu, v 2023. Tak. A to znamená, že během nejbližších několika měsíců a možná týdnů i vlastenecká, řekl bych, komunita se musí zamyslet velmi seriózně nad tím, jak se k otázce postavit. Bude-li kandidovat Andrej Babiš, a vypadá to, že ano, tak pochopitelně to je faktor, který nelze ignorovat. Ideální kandidát to rozhodně není, nicméně připustme, že by mohl být zásadní protivahou toho či těch kandidátů, které si zvolí prostě kolaborantské seskupení. To by vyžadovalo trošku jinou taktiku, než kdyby nekandidoval, protože domnívám se, že z těch struktur, které nějakým způsobem už se podílejí nebo podílejí na moci, se jiný kandidát v tuhle chvíli nějak výrazně nerýsuje. Bohužel ne. Vlastenecká komunita se tím tu a tam zabývá, ale musíme ty úvahy zintenzivnit a jak si urychlit, souhlasím. A za druhé, pokud jde o kvůli z krize, já se moc omlouvám, pokud jde o kvůli z krize, tak je to v zárodku, my sbíráme síly, začali jsme pracovat na některých dokumentech, prvním veřejně si publikovaným stanoviskem bylo to, na co jsme docela hrdí. Na samém počátku listopadu, to jsme ještě ani nebyli registrováni, jsme adresovali vládě a předsedům všech politických partají zásadní stanovisko k té energetické lichvě. Vláda nám neodpověděla ani žádná z parlamentních stran. Toto téma budeme dál kultivovat. Je to velmi žhavé téma. Pracujeme na zásadním dokumentu k tomu takzvanému Green Dealu. Začínáme pracovat i na analýze a koncepci stavící se k mizivé potravinové bezpečnosti a soběstačnosti. Část z nás se pustila do jakéhosi nástřelu komplexnější, jak říkají vize, já to slovo nemám moc rád. Tedy analýzy toho, v čem tkví určité společné kořeny toho srabu, ve kterém se země nachází, a zároveň na co by měly být soustředěny, řekl bych, programové, klíčové směry postupu této země, aby se z toho srabu vyhrabala. Zhruba takhle začali jsme jezdit po republice, hlavně s Péťou Hamplem. Ty besedy byly velmi příjemné, zajímavé. Petr teď dopisuje knížku, tak poprosil, aby v lednu jsme ho nikam neodlákali, ale připravují se akce v Brně, připravují se akce i v jiných lokalitách, takže od února budeme pokračovat dál. A 21., abych nezapomněl, února v součinnosti s Jirkou Kobzou, poslancem za SPD, proběhne v prostorách Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky seminář právě k té energetické lichvě a k tomu, jak nedopustit, aby to skončilo ještě mnohem hůř, kde vystoupí celá řada špičkových odborníků, včetně Alenky Vytázkové, Ivana Noveského, některých prostě lidí z našich řad, takže zhruba tak. Musím reagovat. Osoba Petra Hampla se stává osobou velmi kontroverzní.
právě kvůli tomu, jak je nesmiřitelný a sprostý vůči odpíračům těch dávek. A hlavně, čím mě osobně velmi, ale velmi, znovu opakuju, velmi pohoršil, byl článek na pana Glosa na Parlamentních listech, kde doktorku Soňu Pekovou označil jako doktorku smrt. To je přes čáru, protože pan Hampl asi neví, jak je hodnocená doktorka Peková v lékařských, prestižních amerických a anglických časopisech, kde ji uznávají jako jednu z největších světových odbornic na virologii a bakteriologii, a psát o ní, že když říká pravdu, že je to doktorka smrt, tak mně to připadá, jako když hodnotí člověk, který o tom nemá ani ánung, Petr má stejné vzdělání, Petr Hampl, stejné vzdělání, stejný směr vzdělání jako já. Já jsem dělal žurnalistiku, on dělal sociologii. Ani já, ani on o mikrobiologii a o virologii nemáme ani šajna. A nazvat někoho takto pejorativně, podobně jako byl nazýván doktor Mengele, tak Pepo, nezlob se na mě, ale tím u mě pan Hampl ztratil veškerou úctu, kterou jsem k němu dosud choval. A já jsem to musel říct, protože jsem byl hrozně rozčílen. Vladimíre, já vím, že kolem toho běží spor, který mě osobně velice mrzí. Mrzí mě, já nejsem schopen přesvědčit Petra, aby se jaksi stál do pozadí na toto téma. Je to podle mého soudu jediný jeho takový, kdybych to řekl, výstřel směrem, který vyvolává emoce, jimž rozumím, a nejenom emoce. Tak tuž to prostě chodí někdy, že když dáváš dohromady alianci za dobrý cíl, tak spojuješ síly s lidmi, s nimiž nemáš na všechno úplně stejný názor. A já s tebou mohu souhlasit, že používat tento slovník a podobně je, no dobře, nevím, jak to říci, abychom se nerozhádali ještě víc. Já osobně ho nepoužívám. Já osobně Petrovi kladu i otázky občas, jak si vycházející z těch, řekl bych, argumentů odpůrců té prostě kampaně, která se valí už téměř 2 roky. Nedosahujeme na to téma schody. Já nevím, co k tomu mám říct ještě víc. Ne, ještě nic, ne, je to jasný. Ale dokážeme táhnout za jeden špagát. Myslím si, že na téma COVID a opatření kolem a kde se ten COVID vzal a jak je to s těma vakcínama a podobně, nás čeká ještě spousta zvratů, překvapení a já nevím, jak to ještě nazvat. A já se zásadně odmítám kategoricky vyjadřovat v této sféře, mimo jiné z důvodu, který ty si sám uvedl před chvílí. Já mám podobné vzdělání a nepřísluší mi prostě hodnotit. Ale někteří lidé mi to mají za zle, někteří říkají, že mám být bojovně na straně, jako je doktorka Peková, někteří říkají, že mám být na druhé straně. Říkám, nezlobte se, já nebudu na žádné z těchto stran. Já osobně vím a říkám to pořád, že se děje ďábelská intrika, která minimálně zneužívá celého tohoto vážného problému z úplně jiných důvodů a k úplně jiným záměrům, že není třeba se nechat vtáhnout do hádek na témata, která jsou ve finále druhořada a tak dále a tak dále. Ne s každým si na to téma rozumím, ale chci se držet této linie. Petr na to má pohled, jaký má. Já ho nepředělám. Já vím, já jsem se snažil vždycky v diskuzích trochu omlouvat, protože on, co se týče jiných otázek, je skvělej, ale tohleto to mě opravdu už bylo přes čáru. Navíc, když tady jsem měl v přímém přenosu patoložku doktorku Moniku Vaxmunskou a včera jsem tady měl lékaře, záchranáře Marka Obrtela, který se společně s paní Vaxmunskou podílel
na krevním rozboru lidí, já to nebudu opakovat, je to v archivu, a to, co zjistili tito vědci v podstatě, to je nespochybnitelné a je to strašlivé. Já, co se týče covidu, tvrdím jednu věc. Nikdy jsem covid nespochybňoval, já jsem ho měl a měl jsem ho velmi těžký a zároveň tvrdím, kdo se chce očkovat, nech se očkuje, kdo se nechce očkovat, nech se neočkuje, ale jsem zásadně proti povinnosti, aby jsme se museli oočkovat, protože já to do sebe nechci dostat, já mám svých přirozených protilátek dost. A toto by měl každý pochopit, jenomže to, jak jsi říkal, je záměr postavit tady část české populace nesmířitelně proti sobě, vykopat ty příkopy, postavit ty ohromné hradby mezi těmi lidmi a ty potom budou přetrvávat dlouho. Petr napsal s fantastickou knížku Prolomení hradeb. Teď by měl prolamovat hradby i v přístupu k lidem, kteří se nechtějí nechat oočkovat a mají k tomu důvody. Souhlasím. Já ze své strany vykonal maximum pro to, aby to téma nás neštěpilo prostě víc, jasný, než se to porazilo. Mimochodem, já jsem na to zapomněl, když byla řeč o Kazachstánu, jedním z bezprostředních podnětů toho vzbouření, toho spontánního si myslím do jisté míry, bylo i to, že kazachstánské úřady také začaly uplatňovat docela striktní, řekl bych, restrikce a postih zaměstnanců různých institucí, kteří si nenechali očkovat, a řekl bych i jiných arbitrárních kroků, které část veřejnosti rozzuřili, pobouřili a tak dále. Naběhly si tady ty úřady prostě také i na toto téma, tak jako v řadě jiných zemí. Tak máme po 20. hodině, čekajte další pořady. Pepo, já ti moc děkuju, že jsme se tak rychle domluvili na dnešní vysílání, dneska dopoledne, aktuální vysílání ohledně toho Kazachstánu, protože já jsem skutečně považoval za důležité, aby naši posluchači slyšeli nějaké ty komentáře ohledně celé té situace, protože to je velmi nebezpečné. A může to postihnout, jak jsme tam řekli i my. Takže ještě jednou moc krát ti děkuju a přeju ti v tvé práci hodně, hodně úspěchů a hlavně hodně zdraví do tohoto. My už jsme si sice přáli, ale ještě jednou. No a zase za nějaký čas ozvu, abychom si takhle pěkně popovídali, ano? Napodobně, Vladimíre, a přeju i tobě a celé tvé skvělé rozhlasové stanici co nejlepší hosty, co nejširší publikum a podíl v té alternativní scéně, kterou je třeba prostě dál kultivovat, protože čelí stále vážnějším hrozbám. Děkuji ti moc za práci tvojí, Soni a celého kolektivu. Hezký nový rok. Hezký nový rok. A teď už dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Josefem Skálou. No a já se s vámi taky ze studia Beta loučím a přeji vám hezkou dobrou noc.